Takže čau, to jsem já Honza a jednou jsem takhle zjistil, že je Dan na chatě a že za den odjíždí. A tak jsem se k němu rozhodl dojít. Po vlastní trase, která měla tak 35 km. Den před odchodem jsem si zbalil všechno jídlo a pití, no a taky elektroniku. Další den jsem včasně vstal, abych došel chvíli po obědě a kolem 10 hodin měl tak půlku cesty za sebou. A já jsem teďko na kraji z Plzní. Musím se podívat, jak to vede. Půjdu po červený stezce a teď jdu do kopce směrem Krkavec. Kilometr od Krkavce. Jsme na konci okrese. Stavím se, dokud nebudu v horní bříze. Tam se dám tak 10 minut pauzu, doufám, že mě nebudou z toho volat nohy. Nechápu, že je tady ta cesta ještě na mapách. Tak nevím. A to je hezká luka. S posledem. Právě jsem nasadil Solantič. Jak se to máte nahoře? Teď jsme u zastávky Záluží a tady to docela znám, takže se nestratím. Oladlí, ještě mám fůru času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plný dívek a dětí a je líný letní den. Takže jsem teď na náuční stezce Horní Bříza, ale kousek to tu mám a pak přijdu zase na stezku normální. Zatím tam je docela dobrý tempo. Je 7.50, myslím. Město je za mnou, takže si dám sluchátka. No tak jsem chtěl kolem Hamru a tam probíhá těžba, takže tam nemůžu jít. Což je blbý, protože tak nevím, jak to obejdu. To se trochu zpozdím. Nějak tudy. No tak jdu po louce. No. Tak jsem našel, že jiná cesta. Je asi tady přejít vody. Tak to je fajn. To jsem teda nečekal. Je 9 hodin a já jsem někde u Krašovic, což je tak polovina cesty. Já jsem říkal, že bych chtěl být na polovině cesty v 10 hodin, takže jsem tady asi o hodinu dřív, než jsem chtěl být. Krašovický rybník. Tam je kostel. Přes nauční stezky jsem nešel, protože no vlastně jsem šel u té Horní Bříze, ale tam to bylo zakázané, takže se mi to vlastně nevyplatilo. A Kazdinovská, tak ta taky vede přes místo těžby. Já vlastně půjdu vedle ní, ale kdybych ní šel, tak nevím, co bych dělal, si bych musel jít lesem. Kapkama si jdeš, do plachet vozů zpívá. Vypráví o krajích, které tak opuštěné jsou. Došel jsem do vesnice Lomany, je to kousek od Pání, což je další kousek od Čichovic. Takže už se blíčím. Vozy dále jedou širou cizí krajinou. Až tam za hory, tam za obzory, nad tím již mraky jdou. Tam mě bolí puch jak na patě. A boky taky, ty vole. Zdá se to jako většinou. Kdo to chce, bude mě nebolí. Třeba tak dvakrát pomalejš, než předtím. Plány jsou až za 1 kilometr. To bych mohl dát. A od Plání dost na bajkou se ještě.
Takže tady jsou Štichovice a tady se mi taky vybil mobil. No a powerbanka by byla na nic bez kabelu, který jsem si zapomněl zbalit. A tak já jdu. A kdo to je, ty vole? To je on? Ty jsi fakt přišel? To je neuvěřitelný. Ahoj. Kamu, kde jsi vzal ty stylový boty? Ale tak já jsem tady pro tebe, Dané. Cože? Přines triko. Ty krás. Já jsem takovou dálku, aby ti to neuvěřitelný. Ukáž do záběru. Hej, dobrý. Naše moto. Ano, Adventure Begins. Přesně. Ale tak, došel jsem, setkal jsem se s Danem, dali jsme drink a já mám svůj záběr z drona.